Hlavní vyzývatelé ve čtvrté dráze Spojené státy. Možná i v páté Trinidad a Tobago. Ve třetí Britové. Je odstartováno tentokrát. Nikdo v problémech a Nesta Carter proběhl ten první úsek nejrychleji ze všech. Teď předávka v pořádku u favorizovaných štafet. Christophe Lemaître běží výtečně a Francouzi jsou na tom dobře. Ale Jamajka na první pozici, Jamajka na první pozici. Teď má Johan Blake štafetu v ruce a předá Usainu Boltovi. Američané na druhé pozici, Američané zakopli, Američané nedoběhnou do cíle. Jamajka nikým neohrožována. Na prvním místě také Britové ztratili kolík. Jamajka první, na druhém místě Francie a pro bronzi sprintuje v první dráze svatý Krištof a Nevisův ostrov a čas 37.04, světový rekord. Něco neuvěřitelného. I bez Asafy Paula tady Jamajčané v poslední disciplíně mistrovství světa překonali světový rekord. 37.04. Usain Bolt říkal, když už jsem prohrál závod na stovku vlastní chybou, tak chci alespoň zápis do světových tabulek. Na dvoustovce se o to hodně snažil, tam se to nepovedlo. Tady ve štafetě na 4x100 metrů Jamajčané překonávají svůj vlastní čas z pekingského ptačího hnízda a v Tegu zaběhli nový světový rekord 37.04. Američané do cíle nedoběhli. Dervis Patton klopítl a vůbec nepředal štafetový kolík Walteru Dixovi. Jakoby to rozhodilo Brity a mezi Marlonem Devonishem a Harry Akinsem také nedošlo k předávce. Tohle je tým mistrů světa a světových rekordmanů. Je to paradox, ale právě teď Asafa Powell přišel o světový rekord, protože už není členem rekordní štafety. Francouzi, druzí 38-20, třetí svatý Krištof a Nevis a další medaile pro Kima Collinse. Tak Kim Collins na téhle dráze vybojoval v 35 dvě medaile. Tady je British Lawrence, který finišoval. Teď se jde podělit o radost se svými kolegy. Tak to byla rekordní tečka za mistrovstvím světa. Tak ani tenhle světový šampionát nebude bez světového rekordu. V poslední době se o ně stará především Usain Bolt. A zase je nač vzpomínat. 37.04. Když v Pekingu Jamajčané prolétli štafetovou dráhu na 400 metrů za 37.10, hovořilo se o tom, že tenhle čas se dá těžko vymazat. Snad jedině, že by se složila dohromady jamajsko-americká štafeta, ve které by byl ještě Tyson Gay. Tady vidíte ten problém Američanů, tady vidíte problém Britů vedle nich, ale jakoby Johan Blake už věděl, k čemu posílá Usain Bolt. A jsem strašně zvědav na změření letmé stovky. To je to, co Bolt potřebuje. On nemá ty nejrychlejší starty, ale má famózní rychlost, jakmile se dokáže dostat do tempa. Takhle létá Bolt. 37.04. Druhá tedy Francie, třetí svatý Krištof, o setinu zpátky na čtvrtém místě smutní Poláci, pátá Itálie, šestý Trinidad a Tobago, Britové ani Američané závod nedokončili. Ještě jednou sledujte, co se stalo Američanům. A jak to rozhodilo Brity? Se Dervisu Pattonovi podlomil levý kotník. Tak to byla tečka.